Neopakujme pro Boha chyby, kterých jsme se dopustili například v Afghánistánu a v Iráku. Bohužel ten půdorys situace v Sýrii tu situaci z minulosti nepříjemně připomíná, protože i tam se stalo, že se v určité době podporovaly extremistické síly a ty se pak staly hlavním problémem, který jsme tam řešili. Proto jsme vydali stanovisko sociální demokracie, vlastně to říkáme od včerejška, že jsme proto nevzdávat snahu o diplomatické řešení tohoto konfliktu, právě proto, že máme zkušenost, že samotná vojenská síla v minulosti nebyla často schopna situaci posunout k lepšímu. A nebo se to zdálo jen krátkodobě, ale z dlouhodobějšího hlediska se ty věci nakonec ukázaly, že jsou jinak. A neradi bychom, aby se toto opakovalo v Sýrii. Proto v této chvíli Česká strana sociálně demokratická nepodporuje vojenský zásah v situaci, kdy nemáme přehled o tom, kdo je vinen, v situaci, kdy je obtížné říci, jak by musely být podobné akce vedeny, aby vedly skutečně k nějakému řešení z hlediska širší strategie. Ta širší strategie zdá se chybí a proto se přimlouváme za diplomatickou cestu. To je stanovisko, které opakujeme vlastně už a myslím si, že i česká vláda v této chvíli zaujímá takové poměrně vyvážené, střízlivé stanovisko, které my také podporujeme.